Takže čau Luka, vítám vás u dnešního videa, jinak tohle video je vyhlášení Ericssona soutěže, bohužel jste si řekneme teď ty odpovědi, jak to mělo být. První věc jsem se vás ptal na můj nejoblíbenější fast food. Kde pak McDonald's lidi, to jak se všichni myslíte, McCatch není můj oblíbený fast food, ani KFCčko, můj nejoblíbenější fast food je Burger King, který je opravdu jenom v Brně, jakoby je v Praze, v Brně, Ostravě a takových těch větších městech, v Třebiči není. Což byla hlavní věc, že správná odpověď byla Burger King, po případě Country Burger, protože Country Burger je jenom čistě v Brně. To jsou dva moje oblíbené fast foody, kam rád chodím, takže pro příště byste věděli Country Burger nebo Burger King. Tak, druhá věc byla konzola, na které nejraději pařím a i jsem streamoval občas nějaký hry, tam jsou na mém kanále, tak to je Xbox One S verze. A další věc byl telefon. Telefon byl Xiaomi. Xiaomi A2 Lite, tak nějak. Já vám ukážu líp. Vy jste to viděli. To jste taky málo dotypli. Já skoro bych řekl, že nikdo. Hlavně nebojte lidi, už nás taky čeká doba pičová i v nejbližší době. Vidíte? Xiaomi Mi A2 Lite, abyste to věděli. Tento telefon nebo ten druhý jste mohli typovat, ale tenhle ten aktuálně používám. Ten druhý je někde v servisu, takže ten teďko mě moc nebudu používat, protože potřebuju nechat si kompletně telefony poladit, abych prostě to bylo best of nejlepší, prostě poladěný všechno. Tak nějak lidi, takže tak. Což znamená, že ať není ani jeden vítěz, bohužel lidi. Takže budeme si udělat asi náhradní otázku, dáme jenom jednu, kterou budou asi jednoduchá, prostě já vylosuju potom random, takže si ještě odpovídete znova pod tohle video a vyhlášení uděláme hnedka zítra, takže máte čas zítra do 12 hodin, protože po 12 hodině losujeme lidi a nezájem, kdo nenapíše má smůlu, prostě budeme losovat na ruletě a prostě vylosujeme vítěze. A budete, dávám jednoduchou otázku lidi, protože mě to vůbec nebaví. Už dneska, protože je docela hodně hodin. Skoro je půl 11 lidí, takže prostě ne, nebojím mě to. A zajímá mě jedna věc. A to zase nebete lidi vědět. Když vám to řeknu. Ale jo, to byste mohli vědět. Je to hodně pro ty, co mě sledujete. Jdete i moje recenze na produkty, dělal jsem hodně recenze na určitý značky, určitý obchodu, takže mě zajímá můj nejoblíbenější obchod, je pouze jenom lidi jeden. Dva možná můžete vyjmenovat, spíš dva mě vyjmenujte, dva oblíbené obchody. Jsou pouze dva lidi. Stačí mě pro odpověď víceméně jeden, no, ale když dáte dva, bude to bonus pro vás. Teoreticky bonus pro vás, když ne, tak ne, no. Jsou dva lidi v obchody. Jeden je rozhodně jenom v Brně, ten Třebiči není. Ten druhý v Třebiči je v Olympii, to je nápověda, ve Vaňkovce, u Letma a v Třebiči je samozřejmě i. Tady tyhle dva obchody mě vyjmenujete. Stačí jenom, nemusíte říkat, ještě to se zatím, stačí jenom úplně to první věc. A tam u to taky ta první věc a bude to losování, takže tak. Jak říkám, odpovězte prostě na otázku, jaký jsou moje nejoblíbenější obchody, neboli obchody, co jsou dva, a hnedka vás rozhodování 12 dní a zítra losujeme. A v jednu hodinu počítám, že by mohlo být video na YouTube, když ve 12 vás vylosuju, v jednu se na YouTube předání to. A hraje se o Rexona Shaker a o tu sprchový děl, takže tak. Tak k soutěži a já se vám rozloučím. Jestli se na tohle video líbí, určitě hoďte like, jestli se na kanále nový, tak zjďte, lajkujte a pa!